okony nic jiného než takovéto vnitřní vnímání, než vám překládají vlastně ty smysly. Taky se tomu někdy říká sedmý smysl. No co chcete vidět o tom třetím oku? To třetí oko opravdu nemá nikde pomyslené místo na fyzické úrovni, to si mysl takhle zařadila, protože to jinak neuměla, tak si to tak postupně, ty čakry vlastně, kde to všechno je. Ono to opravdu je, ale ne tak, jak si to vytvořila jistá mysl. Ale na tom nezáleží, to je vlastně úplně jedno. Nemusíte se o to zajímat, protože když se začnete uvědomovat, tak automaticky vlastně tyhle ty úrovně, to jsou taky úrovně, se začínají sami vlastně otevírat. Chcete-li to takhle. Takže to třetí oko je jenom takové to vnitřní vnímání, že zkrátka víte, ale není to z něčeho naučeného, zkrátka to víte. To je takové vnitřní vnímání. Stačí takhle. Tam nepotřebujete více vědět. A je to přirozenost vlastně propojování se sebou samým. Pak vlastně, vy byste řekli, jako lidská mysl by to nazvala, když vlastně ta sedmá čakra se oteče, tam není nic jiného, než přestanou ty tlaky v hlavě a ta energie potom takhle proudí. Vlastně, ale to není jako sedmá, to se tak nazývá, tak tam už je potom ten vhled neboli život z toho impulzu. To třetí oko, to je ještě taková ta intuice a víc nepotřebujete vědět. Ale je to přirozenost, jsou to jakoby důvodní jevy vlastně toho uvědomování se, propojování se sebou samým. Stretol som sa s osobami, ktoré tvrdili, že vedia, asi sa natrénovali a sú schopné zatvorené fyzické oči čítať nejaký text. To sa dá naučiť. Ale toto je to tretie oko? Čo ne. Teraz, to je niečo asi iné? Ne, to je iné, to sa dá naučiť. To, co sa dá naučiť... Bol by možno práve ten rozdiel? Rozdiel je v tom, že vy jste si vytvořili představu, nebo mysl si vytvořila představu, že svět je mimo vás. Že vy jste v tom světě a že okolní svět je mimo vás, už víš, že to směřuje. Ale to je ve vás, čili i to písmo je ve vás, je to v mozku. K tomu v podstatě nepotřebujete oko. Je rozuměno? Proto se to dá naučit. Je rozuměno? Vy vnímáte díky těmto brýlím 6D, že svět je mimo vás, vně, a vy jste ve světě. Opak je pravdou. Svět, tudíž i písmo, je ve vás. Dá se to být podobný telepatii? Akože? No tak telepatie je zase vlastně ke sluchu, není to zrák, ale dá se, dá. To je zase jakoby sluch. Je to ve vás. Takže opäť ten termín, v tomto teda je tretí oko, sa používa na dve odlišné veci. To vnímání je něco jiného. Vnímání je, že zkrátka to víte. Je to i to, že jak se začnete uvědomovat, tak najednou, dá se to tak říct, někde vás to pustí. Jak to jinak nazvat? Někde vás to nepustí. Někde vlastně nemůžete jít, ale když se vás zeptá, proč tam nejdeš, tak to není, že se vám tam nechce, nebo je tam nějaký důvod. Prostě vás to ani nenapadne. Prostě tam nejdu, vás to tam nepouští. Ale tam není důvod, je takové to vnímání. A není to pocit, to je vnímání. Ono se to těžko sděluje slovy. Začne si tak vlastně, když jste hovorila o tom,
beru té energie, dá sa tomu povedzme napomôcť nejak sústredením povedzme pozornosti na vrch hlavy, že vlastne tá energia keby lepšie? Tak môžeš. Není kontraproduktívne, ale... Když si spojíš sám s sebou, tak je to přestane bavit, tak to přestaneš dělat, protože to jde samo. I toto je záležitost hlavy. Nejlepší je vlastně se propojovat jenom se sebou a ono to samo. Vy potom budete cítit, jak to proudí. Zase lidská mysl to nazvala hadí silou. To opravdu začíná proudit. Opravdu to v té páteři je cítit. Někdy tam jsou průvodní, aspoň Marcela to měla tak, že to bylo dokonce za zvuku silného sykotu. Nějak hasič, to bylo tak silné. Ale to se děje samo. Marcela to nedělala vůbec nic, jenom byla spojena sama se sebou, vůbec nic. A když se vlastně tyhle ty věci děly, tak už to bylo samozřejmě přirozené, to vůbec nebylo. No, úplně normálně jako nádech výjde. Nemusíte dělat nic a dokonce je lepší nedělat nic. Protože když se otevře dříve, může se dříve otevřít tady tato síla, může pomocí techniky, protože síla je zase něco jiného, je to energie. V podstatě i ta síla je projev. Je projev. Čili může to mysl otevřít, může to mysl aktivovat pomocí techniky a děje se tak. Ale za to ten člověk vlastně zaplatí, není to bubu, jenom bude vysvětlené čím, že vlastně všechny ty úrovně, v kterých se ten člověk pozorností momentálně nachází, tak se vlastně posilují úměrně k tomu, jak ta síla sílí. Jak se otevírá. Ano? Takže... Podle hodnotenia úrovně, které je... No, právě. Tam se to zesluje. Jakákoliv úroveň. Samozřejmě i úroveň uvědomování. Ano? Samozřejmě. Já to pokud někdo mění vůbec na charakter, tak vlastně pije... Toho semele. To je jak provalená hráz. Obrovské nádrže, to se dva. Emoce, pocity. Co je vlastně jasno vidět, keď osoba mi předpovídala budoucnost? Co je to předpovídání budoucnosti? Jasnovidný člověk je člověk, který má přístup, ať už je to díky astrálním bytostem, na tom nezáleží, ano, to už je druhá věc. Ale prostě ten člověk má přístup do vašeho podvědomí. Pakliže se ta bytost, které se říká ta budoucnost, nachází ještě v úrovni duality, což se nachází, čili tam, kde běží karma, nebo tam, kde vlastně je příčina následek, tak ten jasnovidný člověk nebo ty astrální bytosti přes toho jasnovidného člověka vlastně krásně zhodnotí, co ho vlastně čeká, protože ten následek tam visí ve vzduchu. On tam je, on jenom čeká na uskutečnění. Čili se vám vlastně jenom řekne to, co vás čeká jako ten následek. Ale, je tam to ale. Není pravda, že v této úrovni příčiny následků musíte zákonitě procházet takovým kalibrem, jaký jste ho vlastně zasili. Síla té energie příčiny. Zase záleží, jak jste naladěni. Jste-li naladěni s takovou lehkostí, jste v uvolnění, tak vás to jenom takhle škrtne. Ale jakmile jste zase, já nevím, něco řešíte, nebo jste prostě v nějaké úzkosti, vaše mysl je ovládána úzkosti, strachem, tak zase si to můžete odžít ještě v těžším kalibru, než jste to zaseli energeticky. I tam je to pohyblivé.
A ještě je tam jedna věc. Mysl je taková, když se doví budoucnost, třeba ten následek, v podstatě se doví následek, tak se toho nedokáže zbavit a myslí na to. Tudíž tak se to směřuje přesně tím směrem. Promysl je lepší, když neví. Je to těžké promysl, aby na to nemyslela. A je tu další věc, že když vlastně člověk vystoupí z té karmy, tak tam už není nic dané. Není. Tam se to odvíjí všechno v přítomnosti, tak jak už jsme nestahovali. Takže pokud vám někdo věštil nebo říkal budoucnost, je lépe na to úplně zapomenout. A nebo když mysl na to myslí, nevadí, vy se s tím nestotožníte. Sami dobře víte, že ne všechno se plní. A je to proto, jestli na to ten člověk myslí a jestli je v té úrovni, tak se to tím směrem ubírá. Ale nemusí. Ne. To bylo přesně ten příběh vlastně v té knížce, v tom prvním díle, kdy tam Věruška vlastně píše o tom medvědu, že v podstatě Marcela tam měla ten následek, tam byla ta vlastně žena říkala, ta, která nějak dělala s karmou, že jak říkala Marceli, že už má velice krátký čas, že už tu dlouho nebude a v té chvíli Marceli na displeji mysli proletěl obraz velké louky, velkého rezavého medvěda a jenom informace. Vezme si tě příroda a bude to přes medvěda. Ta scéna se odehrála a Marcela to straší dodnes. Jako to tělo. To se jmenuje Marcela. Keď človek obráti pozornosť dovnútra a precíti kontakt s jednotou, môže až stratiť kontakt sám so sebou? Aký je vzťah medzi individuálnym a univerzálnym vedomím? Môže sa pozorovateľ rozhodnúť? Prosím? To je trošičku nepochopeno. Rozplynut? To tu bylo vertelo, že nebo se nedalo. Mm-hmm. Tak ten začátek té otázky, jak může ztratit kontakt sám za sebou? Co je ztracený kontakt, tak s tím já, s tou osobností. Ale vy nejste tou osobností. Ten kontakt tam je zrušený. Tam potom odpadá pocit já. Není. Tam vůbec není vnímané já. Jenom pocit existence, ale to je jako celek. Čili tady vám se to jeví, že tu sedí Marcela, sedí tady Romek a sedíte tu vy. Není tomu tak. To jsou jenom těla. Ty těla mají jména. Ale je to jedno jediné vědomí v téhleté hře. Jenom s tím, že si tady někde to vědomí myslí, že je oddělené a že je třeba se rozpomenout. Není tomu tak. Je to jenom, že takhle vaše mysl vás přesvědčila. V podstatě to všechno je tady jenom vědomí. Jedno vedle druhého. Jenom vědomí, nic víc. Žádné já. To já se rozpouští pak. Když kapička splyne celkem, není tam pocit já, té oddělenosti, že jsem tu já a ten druhý. Všechno jsem to já. Jak ten celý, jako to vědomí, ta existence. Ne jako já, jako jedinec. To tam není. Proto se nemůže nic dotýkat, protože tam není nikdo a nic, koho se co má dotknout. Dotýká se to vždycky jenom toho já. Stačí takhle? Můžeš, Miláčku, se vrátit, jak to tam bylo ke konci? To byl ten začátek? Odpověď? Je vzťah
medzi individuálnym a univerzálnym vedomím? Môže sa pozorovať telo rozplynu? Áno, to sa deje. To je tá kapička, ktorá sa vlastne rozpouští ve vedomí, ale pozor, stále je rozdíl, když ten pozorovatel se cítí oddělený od vědomí, když dojde ke splynutí, ten pozorovatel tam zůstává, ale bez pocitu já, a ten pozorovatel je používaný vědomím. Protože díky pozorovateli vědomí může vnímat svůj projev, svoji tvorbu. Je rozuměno? Bez pozorovatele není možné vnímat projevený svět. Ani vědomí by nemohlo vnímat projevený svět než přes pozorovatele. Jakmile ale pozorovatel se ztotožní s obsahem mysli, vzniká oddělenost a vzniká pocit já. Takže tam se potom rozpouští to já, ten pozorovatel, tam odpadá to já a ten pozorovatel je v podstatě ten, to vědomí. Je rozuměno? Ten pozorovatel, dá se to ještě, že je vědomí, statické bytí, a ten pozorovatel v uvozovkách se jakoby vytáhne, jak to nazvat, jakoby žvikačka, ale stále je spojena s vědomím, stále je to vědomí. A to vědomí se přes pozorovatele, přes pozorování a díky pozorovanému předmětu může vnímat svoji vlastní tvorbu. Své projekce. Je rozuměno? Tam se spíš rozpouští ten pocit já. Zůstává pozorovatel, ale není to tak, jak vy teď vnímáte toho pozorovatele sebe. Pořád tam cítíte to já. I tak vlastně jednáte. To tam odpadá. Stačí tak. To je ten, čo si uvedomí, že bol ponorený v mysli? Ja pri tom uvedomení nevnímam žiadny kľud ani mier, len akoby zastavené. Lukáš. Ale to je, no to je to, že vy máte predstavu, co je to mír a co je to klid. Klid je takové to nic. Nic to zastavené. Že to je klid, jenom jste to jinak nazvali. Klid je zastavení, statické bytí. A ten začátek. To je ten, čo si uvedomí, že bol ponorený v mysli. Je to pozorovatel. Je to pozorovatel a zároveň je to ten program, který se vám upomíná. To je to, co jsme dneska hovořili. Po vycházce. Stačí takhle? Stačí? Já jsem to myslel tak, že si všimně, že jsem byl ponorený, ale nič ďalej, napríklad, že keď cítim úzkosť, cítim ich ďalej, nie? Takže ste vyhovorili, že nejaké spojenie s niečím, alebo kľud, alebo tak. To je proste iba také, že stop, také nadýchnutie. A no tak to je jenom to uviedomienie. To je ten program samotného viedomí, ktorý sa vlastne upomína, upozorňuje. Ten program je ale čo? To je program samotného viedomí. Celá príroda je naprogramovaná viedomí. Strom jabloně naprogramovaná. Proč nerodí hrušky? Proč si neřekne jabloň? Já už mám dost těch jabloní. Už bych chtěla třešně rodit. Celá příroda je naprogramovaná. Nikdo tam o tom nepřemýšlí. Ale když si to akože, ako já všimněm, tak kdy ktorej? Tak ale kdo si ty? No, ty jsi jenom pozorovatel. Ty jsi přece pozorovatel. Nemůžeš být ničím jiným.
to se upomene v tobě ten program samotného vědomí. Pak, když by si o tom přemýšlel, tak to už není pozorovatel. Ale ten moment, no, ten moment. No tak to je pozorovatel, ten si to uvědomí. Ten moment. Přemýšlení o tom už ne. Ten moment. Je to stejné, jako když usínáte, tam to můžete taky zachytit sebe jako pozorovatele, ale je to nepatrný zlomek, než přijde spánek, ten překop, mysl utichá a je tam nepatrný zlomek, kdy můžete zachytit sebe. To samé i při probouzení, ale tam to jde hůř jak večer. Večer můžete, když vědomě usínáte, můžete ten zlomek zachytit. A je to stejné, jako když zachytíš ten impuls. Ano, to je. To jsem mal představu, že by mohlo být, by se mohlo při tom cítit lepší. Co to je se cítit lepší? Jakou máš představu, jakou má tvá mysl představu, co je lepší? Že to nebude stěhnutí, jo? Ale ano, ale to je při propojení sám se sebou. Při propojení sám se sebou. Sám dobře víš, že jsi tu byl v pátek, že když vlastně chodili na židličku, byli totálně stažení někteří, plně tohle a najednou to tělo úplně. Ale byli propojeni sami se sebou. Takže ještě něco jiného, než ten pocit. No to máš jenom vlastně, že to je jenom to, že si to vlastně, že ten program tě upozorní. Jakoby si nastavil budík, který zapípá, upozorní, že si máš ty tabletku, nebo že máš vstát, nebo a pak už konec. No. Je jako zodpovědět to moje zkušenosti. Jakože my jsme naprogramovali být pozorovatelé? No, to je přirozenost, to jinak ani nejde. Bez pozorovatele není vnímaný projevený svět. V noci v hlubokém spánku beze snu se pozorovatel stahuje úplně do svého zdroje. Dovědomí. Proto není vnímány projevený svět. Oči můžou být otevřené. Uši tam jsou. Jak to, že neslyší? Díky pozorovateli. Pozorovatel je duch. Můžeš to tak nazvat. Je to duše. To jsou pojmy. No. Třeba dalo by se to nazvat, že duše je ten pozorovatel a duch je to všechno. Duchu jsou všechny ty duše, ale to je jedno, jak to nazveš. Klidně si můžeš nazvat, že je to duch, ten pozorovatel, to je nepodstatné. Je to čirá energie, je to nehmotného původu. Ale i hmota je nehmotná z pohledu vědomí. Stejně jako vy si v noci vysníte sen, vysníte si tam kamení, stromy. Ve své podstatě, když běží ten sen, tak je to hmotný svět. Ten sen váš, jak se probudíte, je mentální. Nebo byl mentální. Co je to sen? Sen? To je stejné, jako když vědomí sní svůj sen, světové mysli. A toto jsou snové postavičky sna vědomí. Chcete-li to takhle? A zase lidská bytost sní svůj sen v noci. Abyste pochopili, jak to funguje v té světové mysli. A má sen nějaký význam, obsah? Někdy ano. Pokud to není ten zmatený sen, tak ano. Někdy ano. Někdy vám přijde odpověď ve snu, zkrátka to víte. Někdy si ve snu odžijete to, co byste si odžili v dělém snu. A někdy je to zmatený sen, odrážející vaše řešení ze dne, nebo něco stěžejního. Ale to vy víte. Vy víte, kdy je to živý sen a něco znamená. Nemá cenu se pídit. Když to máte vědět, přijde vám odpověď, co znamenal sen.
Stačí. Čo je strach? Je strach na ochránenie. Prečo je v nás? Výborne. Takže môžete odpovídať. Takže co je to? Co je to strach? Nahlas? Druhá strana mysle? Mysl má nějaké strany? Myslíš obsahu? Protože mysl je v podstatě jenom nástroj, za nic nemůže, jenom si zvykla na ten svůj obsah. No, tak ano, strach je protipol, chcete-li odvahy, samozřejmě. Odvaha, strach. Vzniká z oddělenosti. On je přirozený v té úrovni. A tam už je odpověď daná. Ta druhá otázka je na ochranu, takže to je to, co vlastně říkáte. Ano, v té úrovni ano. Strach je to, který drží tu úroveň nevědomosti pohromadě. Je to strach. Jinak ta úroveň by se sama zničila. I tak se ničí, ale vždycky vyzvázne. Někdy o chloupek. A jak se má správně s strachem zaobcházet? Přijmout. Tak jak jsme už tady hovořili. V té úrovni je naprosto přirozený, normální a někdy velmi prospěšný. Než vás začne paralyzovat, než začne, ale to je tehdy, když začnete odmítat strach, začnete s tím bojovat, chcete ho změnit, tak on se brání. Tím ho vlastně podporujete. Ale pokud je strach iluzia, tak proč přijat iluziu? Mluvíme o úrovni duality. V úrovni duality se vám dobře bude hlava říkat, je to jenom iluze, když vy ji vnímáte. Mluvíme o dualitě. Je iluze, všechno je iluze. Všechno, co se vám tu odpovídá, je iluze. Protože otázky jdou z iluze. Je rozuměno? Ano. Takže je dobré mít strach. Ne, tak se taky nedá říct. Ne. Ani ano, ani ne. Nechte ten strach strachem. On je pánem v té úrovni duality. On je tam pánem, ale vy tam nemusíte být. To je paradox. Tak on je tam pánem a vy ho tam chcete vyhnat z té úrovně. Chcete být rovní nejvyššímu principu? On je tam pánem, ale vy tam nemusíte. Proč tam jste v té úrovni? Vy chcete udělat ráj z úrovně duality? No určite nie, ale keď máte nejaký strach, keď ho akceptujete a idete v rovnováhe s tým strachom, tak aj tak niekedy, ja neviem, proste niektoré veci, ten strach je taký, ja nevrám, že nejako, že sa dá vykynožiť, alebo že ho chcem odstrániť, ale niekedy by bolo dobrého, alebo nie, no je to možno tak na ochranu nie určitým spôsobom. No však by to tady bolo řečené. Ja viem, no. Ten strach drží tú úroveň pohromadě. Ale vy se strachu nezbavíte, vy ho můžete jedině přijmout. A jakmile přijmete ten strach, tak pro vás neexistuje. To sami zjistíte. To je to, o čem ale ty mluvíš, jenom jinými slovy. Hlavně s ním nebojovat. A například strach. Od malička som mal strach z výšky. Hej, už keď ja nie som na 60. poschodí a bol som aj na 50. Keď som sa vyplnil, tak mi bolo zle. Snažil som sa s tým žiť, nežil som sa,
išiel som si skočiť z lietadla, prežil som to. Išiel som si druhýkrát skočiť z lietadla, prežil som to. A stále ho mám. No však samozrejme. Však to je to, co je vám říkané. Vy to nepřekonáte. Strach nepřekonáte tím, že s ním budete takhle zacházet. Ty ho nemůžeš přijmout. No tak máš strach z toho patra, tak tam nechodíš. Proč tam jdeš? Když tam nemusíš. No, jsem myslel, že si to odblokuje. Miláčkové, s tou odblokací sami zjistíte, a je to dobře, že to je nekonečné. Vy se odblokováte v úrovni, kde strach je přirozenost. Vy se tam odblokováváte. A když jste mimo, tak tam se nepotřebujete odblokovávat, protože tam už strach není. A můžem povedat já. Já naopak, když jsem tam už dostala do těchto úrovní, ja som mala ten isto, ako malička som sa ničoho nebala. Mňa vždy strašili, nechoď tam, nerob to. Ja som na nich pozerala, aj tak som si urazila, ja sa vôbec nechápala, o čom oni rozprávajú. Ale mala som strach líšky. Naozaj, ja som tiež domila. Úplne na hľadu, dla všetko. A to som naozaj bolovala. Ako náhle som prestala a pracujem na tom, že naozaj sa viac znútorňujem, že sama so sebou, ja dnes sa postavím kdekoľvek. A já jsem zrazu zjistila, že žiadem nič. Ale to už nejsi v té úrovni, no. No, absolutně nič. Dokonce se postavím na okraj útesu, kde předtím jsem musela tak, že 100 metrov od útesu. Teraz nič. Samo to prejde. Není v té úrovni. To je právě to, že když ten člověk je v té úrovni duality a ty se tam snaží navodit rovnováhu, harmonii, to je i nelogické úplně. Ztrácí obrovské množství energie a tam nenavodí stav rovnováhy, protože to je úroveň houpačky, úroveň dobra a zla, úroveň... Ono by se dalo ještě přirovnat ten strom... vědění, protože to je krásně v Biblii symbolicky fakt nádherné přirovnání, ten strom vědění dobrého a zlého, kde je spousty ovoce a jsou tam vlastně na tom jednom stromě samozřejmě ovoce dobra, ovoce zla a tak, jak vám je vždycky řečené, když v té úrovni chce člověk vlastně jenom dobro, nastolit dobro, tak automaticky vzniká vlastně a podporuje zlo. A teď si vemte, že ten člověk, co chce vlastně vykonávat jenom dobro, tak on v podstatě sní, teď obrazně řečeno, všechny plody z toho stromu, to dobro a zbude to zlo. Takže co teď převládá? No zase zlo. No protože oni jsou všechny snězené. No zbudou jenom to zlo. Ale vy nemusíte vůbec jít z toho ovoce. Proč koušete do těch plodů? To vám tak chutnají? Jasně, když už tam nejsou plody dobré, no tak i ty zle jsou dobré. Nemusíte. To je také svoboda. Tu úroveň lidská mysl nezmění. Ten strom vědění dobrého a zlého je v rajské zahradě, ne mimo rajskou zahradu. V rajské zahradě. Na to často lidská mysl zapomíná. Živíte-li se, čili řešíte, chcete něco změnit, ochutnáváte plody vědění dobrého a zlého a zdržujete se v této úrovni. Nezakoušíte-li ovoce, čili přestáváte řešit, necháte všechno plynout, řešit, ať se to řeší a vy vykonáváte vlastně, co to řešení vám vlastně ukazuje, co máte vykonávat, tak nastupuje rajský stav.
krásně napsané otázky. Takže pokud ještě máte nějaký dotaz, tak máte prostor? Nebo chcete něco sdělit? Jsem vlastně tam nám ty stromy, co na tom hovorili, že tam je více do těch stromů. A je zakázané vlastně z tohto, že si hovorili, že to je jako jedna úroveň. Ten, že ty vlastně my jsme v tom, že dualitě, že jdeme ty vlastně to ovocie, tak jsou tam ostatné stromy, které jsou není škodlivé. Naopak. On ani ten strom vědění dobrého a zlého není škodlivý. Z toho vám není hned špatně. Ale to je výslovně povedané. Z toho je to tam ako... Nemůžete jíst, ale z toho to není. Čili chcete ostat v rajovství. Tam je napsáno, ze všech stromů rajských budete jísti. Ale ze stromu vědění dobrého a zlého nikoliv. Ono, berte to zase ten překlad, ano? Tak je to tam jakoby nikoliv. Protože kdykoliv budete jíst z tohoto stromu vědění dobrého a zlého, budete jako bohové, pro lidskou mysl to je lákavé. Přitom to bohové jsou. Budete vědět dobré i zlé. Praxi. To bylo povedané. No to je jako vlastně v tom příměru té rajské zahrady. To je taková, jakoby, je to v té báji, nebo jak to, k tomu připodobnění, k tomu, co vlastně probíhá. A to je ještě překlad, jo? Tak je to tam takové, aby lidská mysl pochopila. Z toho nikoli. Protože kdykoliv budete jistí, ale je tam psáno nikoliv, ale měli přístup k tomu stromu, mohli kdykoliv, to nebyl zákaz, to by nebyla svoboda. To by si jakoby protiřečí, ne. Mohli kdykoliv, kdy to bylo samotné vědomí. Kdy samotné vědomí tady tuhle tu dimenzi si takhle vysnilo. Vysnilo spousty jiných dimenzí, ale tady, tato dimenze se vyznačuje tady tím. A lidská mysl to chce měnit. To je trošičku divné, ne? Zase vám to připomíná vlastně ten příběh z Bible, kdy je napsáno, že vlastně Lucifer, světlonož, mysl, chce být rovná nejvyššímu principu, ta osobní mysl. Chceš si to zkusit? Ano. Tady v téhle dimenzi. Připomíná vám to něco? Tady tato dimenze je možnost pro mysl, která si chce zkusit, jaké to je, když se postaví a osamostatní. Jinde ne. Se vyznačuje jenom tato dimenze. Jinde to možné není. Jenom tady. Ono by na tom nebylo nic. Tak. Odstrašujícího. Kdyby lidská mysl v té úrovni nezačala být závislá. Kdyby jenom prošla tou úrovni a zkusila si, co je to dobro a zlo, tak se vůbec nic neděje. Jenomže to je právě to, že ta mysl zapomněla, kým je, proč je tady všechno, tak se začala chytat a začala vlastně ta závislost a díky té závislosti začal ten koloběh. Moment. Astrální bytosti náleží tady do téhle dimenze. Protože astrální bytosti vytvořila lidská mysl a to je možné jenom tady v téhle té dimenzi. Tam je čisté samotné vědomí v projevu. V různých formách. Jiné fantazie. Tady tato dimenze by se mohla nazvat dimenze všech možných možností. Co nastává po fyzické smrti? Nic se vlastně nemění. V podstatě nic, obsah myslí zůstává, pokud tam nějaký je.
akorát vlastně tam není to fyzické tělo. Je tam mysl. Je tam ten obsah mysli. Pokud je ještě ten obsah mysli, tak zůstává ten obsah mysli a i tam jsou úrovně, ale to je stejné jak tady. V jaké úrovni se ten obsah mysli tady nachází, tak to pokračuje v astrálu. Tam není mezi tím rozdíl, akorát s tím, že tam to fyzické tělo opravdu není. Že to je vlastně, jak se říká, jemnohmotný svět. Čistě opravdu jenom mentální je to tak, jako když vy v noci sníte sen. To je přesně takhle. Může přijít naspezovat ta mysl? Narodit do těla v nějaké formy? Z pohledu iluze času, se vám to tak jeví. Vy tomu říkáte a nazvali jste to jako převtělování. Ale v konečném důsledku, miláčkové, to se děje všechno v teď. Čili z toho úhlu pohledu, z tohohle úhlu, z toho celku z té jednoty, to není. Je to jenom iluze. Všechno je teď. To, že se vám jeví, že jste měli nějaké dětství a máte vzpomínky, tak je to jenom proto, že paměť je jako kamera. Dá se to přirovnat tak. Budete mít dům a pak tam máte chatu, tam máte tež nějaký třeba domeček nebo nějaký penzionek, tam máte garáž. No a teď si tam nainstalujete kamery. Ano? A doma máte přístroj, vy tam nejste, jste tam? Ne. Co dá nazvat taky jiné úrovně? Jo, máte tam, prostě v tom městě máte ten domeček, v Americe máte nějaký apartmán, a jste tady a tak dále. A doma máte přístroj a vy tady a teď v tom domě, kde teď bydlíte, víte, co se teď, v teď, ne někdy jindy, děje v jiné úrovni, je to tak? Nebo v jiném městě, chcete-li, nebo v jiném státě. Je to tak? Ano. Paměť je kamera. Ona vám snímá, co se děje v jiné úrovni. To je úplně stejné. Děje se to v teď. Je těch úrovní nespočetné množství. A ta kamera, ta paměť vám jenom dovolí nahlídnout, co se děje tam, kde si odžíváte dětství, ale všechno, nejenom dětství. Všechny jiné příběhy životní, kde máte i jiné těla, ale to se všechno děje v teď. Ale vám se to jeví, protože mysl jede v čase, že se to už stalo. A to je to, co je vám často říkané, že když vy něco odblokováváte, není to ani špatné, ani dobré. Kdo to tak cítí a chce si to ještě zkusit, tak se odblokovává. Neříkáme, že je to špatné, vůbec ne. Všechno tu má své místo. Jenom se vám vysvětluje ten princip. Tak vy přetahujete to, co se děje v jiné úrovni, ještě do téhleté úrovni a ono to tam sílí. Když vy to přestanete řešit a budete tady a teď, tak ty příběhy, čili vaše dětství, které běží v teď, se ten děj začne měnit. Čili může se přítomností měnit minulost i budoucnost, protože mezi minulostí a budoucností není žádný rozdíl. Jenom vy to máte zakodované, že minulost už se stala, je neměnná, nemůže se změnit. Budoucnost se může měnit. Proč je to tak, na co to slouží? A kdyby to tak nebylo, tak se tvá mysl zeptá, proč je to zase jinak? No prostě to je tak. Proč by to tak nemohlo být? Jiné dimenze jsou se fungují úplně jinak. Tady to funguje takhle. A ono to má asi nějaký význam právě pro to poznání, pro to pochopení. No samozřejmě, protože mysl funguje jedině v čase. Projevený svět funguje jedině v čase. Jak je to ale důmyslné, jak je to... To není ani důmyslné. Lidská mysl se vlastně u toho úplně zastaví. Nemůže pochopit, jak je to možné, že je tady klidový aspekt, samotné vědomí v klidovém aspektu a zároveň tvorba, zároveň běží iluze času. Bez iluze času není pohyb. Proto to všechno je opravdu iluze. To všechno slouží k tomu,
K ničemu to mělo? Proč vy pořád hledáte, že to k něčemu slouží? Neslouží, to se děje. Proč by to k něčemu mělo sloužit? Takže ono to nemá žádný význam, žádný smysl. Má i nemá. Protože jak už řekne, že to má smysl, tak to má protipola, má to i nesmysl. Vědomí nemá ani smysl, ani nesmysl. To se děje, ale nemá to, tam není žáden, no nemůžeš říci, že to má smysl, ale nemůžeš říci, že to smysl nemá. Tam není ani záměr. Tam není, že vědomí si řekne, tak a teď si budu takhle hrát. Vědomí není, jak vy si myslíte, nějaká bytost. To je princip života, který pulzuje. To není někdo, kdo tam mačká nebo prostě určuje chod. To je princip. A pokud vy se stavíte tomu principu, no tak samozřejmě vás to mele. Vy se postavíte do proudu života. A pokud se člověk nebude stavět tomuto principu, bude ještě toto všechno probíhat? Ne, to, co si myslíš. Co bude probíhat? To, co je teď, ale všechno v rovnováze a harmonii. Nebude tam nikdo a nic, koho se co dotýká. Takže to je zkušenost pro tu duši? V podstatě ano. Pro tu duši, která se na sebe zapomněla. Jenom proto. Ale jinak. Ještě. Nahlas, aby slyšeli i vzadu. Ohledně té minulosti, keďže je to iluzia. Můžem to změnit? No, to se může změnit samo, ty to nezměníš. No, změníš to, pardon, začne se to samo měnit, když přestaneš řešit minulost a budeš tady a teď. O tom jsme ti trošičku cestou nebo někde, kde jsme tady hovořili. To jsou právě jako moc malé se pýtám, že keď se teda v tom nebude rýpat, nechám to tak. A nebudeš očekávat, že se to tam změní? Na to jako, keby kvázi jsem zabudl. Je jenom tady a teď. Pomůžeš tady si, že je jenom a ono to tak je. Kdy ty nemůžeš očima vidět včerejšek. Vy nemůžete slyšet to, co nějaký zase včerejšek. Pořád jenom tady a teď. Smysly vám pomáhají. A paměť je tady jenom proto, aby tady mohla běžet iluze času. Kdyby ne paměť, není čas ani iluze času. V kvantové fyzice neexistuje čas. Častice je na dvou městách současně. Dá se tím vysvětlit, že tam se zkrátka dualita? No samozřejmě, že tam dualita už neexistuje. I dualita je jenom iluze. Já se vlastně chci zpýtat, že ten biblický příběh vyhnání z ráje, to je vlastně vznik té duality. Ale není to vyhnání z ráje, tak jak to lidé předkládají z nějaké zahrady, protože rajská zahrada je nekonečná, nemá počátek a nemá konec, tak nemá být kde vyhnáno. Ale je to obrazně, že je jakoby z toho stavu rajské zahrady, že se to pro toho člověka na chvilku zavře, zamlží. Jinak by nebyl možné zakoušet plody dobra a zla. Kdyby se nezapomnělo na to, kým jste, není možné zakusit dobro zvlášť a zlo zvlášť. To není možné, protože to je pořád v rajském stavu, je to pořád jedna mince. Ten stav, ten dualitou, ten biblický, je ten jistý stav, o kterém teraz... Ano, výhodem, ano, je ano. Stejné. A ono, miláčkové, trošku se vám karty zamíchají. Ono běží všechno v teď. Tudíž
Není okamžik, ale hlava to teď nedávám. To nevadí, nepřemýšlejte o tom. Není, že byl první rajský stav a pak se zakusilo ovoce. Je to úplně od prvopočátku, je to stále, protože je to vteď. Marcela moc o kvantové nic neví, takže nemůže o té kvantové jako nějak tohle, ale... Já to vnímám vlastně, v pořádku, v pořádku. Proto je to kvantová fyzika, že zase spousty myslí slyší na tohle. Ale mělo by to být totožné. Jenom je to v pojmech, v podání a... Že ten stav, to je začátek věci, jo? Vemte si, že to nikdy nezačalo. To je jenom teď. Dobře, tak si opravdu jenom se vlastně vsunte do toho teď. No co to... Kdy má to teď začátek? A kde to teď má konec? No nemá. Jenom pohyb se vám jeví, že má začátek a konec, ale to se vám jenom jeví. Přítomnost nemá počátek a nemá konec. Co způsobilo, že jsme nasilili, že to je to obsah mysli? Co způsobilo? No jste kousli do jablka. Věnování pozornosti té myšlence, tomu hadu. Ta možnost tam byla. Stále, od začátku. Se děje pořád. Pořád to tady je. A nemalo to tak aj být nakonec, že my musíme na sebe zapomínat? Tak takhle ne. Ne, ne, miláčkové. Vy se do toho zamotáváte. Ne. Věděl Adam o tom jablku. Dobře, tak bude otázka jinak položená. Nevěděla, jaká to byla odroda. Moment. Jinak. Vědělo vědomí, a to si odpovíš, o tom stromu vědění o dobrého a zlého? Na to ani není odpověď, je to jasné. Vždyť ten strom vědění dobrého a zlého je vědomí samo, ale není tím ovlivněné. Není tím ovlivněné. Jsem tu prvýkrát a nečítal jsem knihy. Kdo nám toto všechno hovorí? Svatý dindy. Nikdo. Tady toto, co se vám říká, každá bytost nosí ve svém informačním poli. Každá. Proto se vás k tomu vede, abyste sami byli tím věděním. Vy se stanete tím věděním. A to není, že tady přijde myšlenka a ona se vám doprve sdělí. Ne. To není v myšlence. Až potom se hledají slova na vaše otázky, jak to dát do slov. To je najednou v teď věděno všechno. Všechno. A jenom jak pokládáte otázky, tak se vám to pomocí slov neuměle se snaží nějak podat. To, co je opravdu nezdělitelné. Tam je to věděno v teď všechno. Není to v myšlenkách, že je to věděno v myšlenkách. A máte to všichni ve své výbavě, naprosto. Protože vy jste všichni vědomí. Všechno. Když se z toho teraz těším, tak se vlastně těší moje ego. Není to jedno. Na počátku bylo slovo.
Tam na tom verši je úžasně důležité, ne to na počátku, protože berte si, to jsou překlady. Šlo to přes lidskou mysl, která nebyla jako vědomá. Takže ona to mohla podávat jedině ty překlady v čase, jak sama chápala. Takže na počátku. Když dáme to na počátku pryč, tak tam je to přesně. Je slovo. Dáme to do přítomnosti. Je slovo. A to slovo je u Boha. A to slovo je Bůh. A to slovo tělem učiněno jest. Mentální. Je to úplně jasné. Žemota může znít vůbec vědomě. No samozřejmě. No a z čeho jiného? Hmota je svojí hmota. Protože hmota je jenom fantazie, iluze vědomí. Správně, že se iba muži pýtají. Ta mužská mysl to prostě musí racionálně. A ženská je prostě skoro asi schopná to přijat, ale je to tak. Ale to je v pořádku. Ženy zase si z toho vyberou zase esenci, tu vibraci, kterou vlastně zase oni vnímají. Je to tak, ženy? Ženy vnímají jinak. Ženy to vnímají vnitřně a pro nich je to... Třeba není tam úplně rozuměno těm slovům, jak se ptáte jako muži, ale oni to vnímají... Tak, jo, takže jsou na tom stejně, jak vy. Jakože oni to vnímají v sobě, nepotřebují klást tyhle otázky. A vy to zase máte takhle, proto ti dva jsou. Zase dva, jedna mince. Muž a žena, jedna mince, projevu. No, tam to doplnění. Zase. Žádná oddělenost. A jsme to na to, aby jsme žili v páru? Ne. Ne, nemusíte, můžete, nemusíte. A naopak je možné, když je člověk, který má rodinu a miliony povinností a zodpovědnosti, a tím si způsobem, že cítí, že mu prekáže ta rodina na cestě. Nemůže překážet nic, miláčkové. Můžete být prezidentem a vůbec nic nebude překážet. Žádné takové vymluvy tady neplatí. A neobstojí. Nic není na překážku. Teď vy můžete být plně v plném nasazení při jakékoliv funkci, při jakékoliv činnosti nebo i nečinnosti spojeni sami se sebou. Co vám v tom brání? Brání, no, ten program té zodpovědnosti, kterou jste přebrali a přitom ten princip sám je přirozená zodpovědnost samo za sebe a když to všechno pustíte, tak ona tu bude ta zodpovědnost, ale nebude tu nikdo, kdo musí být zodpovědný. Celý princip je sama samotná zodpovědnost sama v sobě. Vždyť celý vesmír, není to zodpovědnost? Stačí, aby některá planeta se vychýlila ze své dráhy? A vědomí není zodpovědné, ale je tady zodpovědnost, to je rozdíl. Není tady nikdo, kdo je zodpovědný. Ale je tady zodpovědnost, ale ona plyne sama. To je ten princip, to je to... To je ten zázrak, který hledáme. No, to není zázrak, to je jako jednoduché. To celý vesmír, to je taky to vědomí, takže tam to ani jinak fungovat nemůže. Nemůže dojít k selhání, to nejde. Když pro mysl to je nepochopitelné někdy.
protože byla stále vedena k nějaké zodpovědnosti, ale zase v té úrovni té nevědomosti, která je taky iluze, tak tam je potřeba. Protože samozřejmě tam, jak se zapomnělo, nebo člověk nejede v tom proudu, není součástí vědomě toho principu, tak tam přebírá zodpovědnost sám za sebe. To je taky utrpení. Přináší to utrpení. Tlak. Pres. Ale nemusíte. Si vemte, že každá buňka ve vašem těle, která tvoří celek a pracuje pro celek, kdyby každá buňka najednou si začala myslet sama za sebe a já to chci jinak a já to taky jinak a tak to bude lepší. To je slabé slovo chaos. No, to, protože to je princip, který funguje i v té takzvané iluzi duality, kdy to stále uvádí do rovnováhy. A ty se jste dotkl vlastně toho, co často se vám říká, jakmile chcete tady z této dimenze duality, pozor, úrovně, pardon, ne dimenze, úrovně duality vytvořit jenom dobro, tak ten princip to vyrovnává a zaděláváte na zlo, protože to pořád ten princip uvádí do té rovnováhy. Pořád to vlastně... Protože princip to je pulzování nádechu, výdechu, pulzování vlastně té rovnováhy a harmonie. Protože to je dualita, není možné. Tak cokoliv převáží, cokoliv je teda převáží nad tím druhým, tak to se zase pozvedne a to zase klesne v té úrovni duality. A jakmile se lidská mysl odevzdá jakoby pomyslnému tomu středu, které je nehybné, ta houpačka jde takhle, nebo ty mistivák a tam je to, ten, to není to střed, ale to těžiště, nebo to nazvat, tak tam už to není, tam už se stává dobro a zlo jedna mince. Jo, ona je pořád potom používaná, ale jenom pro přítomnost k dané věci, jinak je prázdná. Ano, ale je používaná, když je potřeba. Třeba teď je používaná, jo? Teď je používaná. Teď vlastně to, jak vám bylo řečeno, že to je teď věděno, tak jak se ptáte, tak je mysl používaná a přesto vlastně se to dává doslov přes tu mysl, ale není to v podobě myšlenky. To se bezprostředně dává vlastně a používá se ta mysl. Ale jak ta přítomnost nevyžaduje, třeba je procházka v lese, tak je úplně tichá. Ale to je ten stav, jako když jste byli na židličce někteří tady a ani nešlo myslet. To nejde, to ne, to prostě je přirozený stav. To tam se s tím, to je samo, to jde. Ale je používáno. A proto máte emoce? Emoce? Emoce nepoužívají, protože tam někoho, protože tam není nikdo a nic. Ale pakliže ta situace vyžaduje použít nějakou emoci, tak se použije emoce, to je rozdíl. Emoce vás nepoužívá. Ale ano, pro tu situaci. Získala emoce. Ne, tady je úroveň emocí, to je úroveň, těch úrovní je nespočetné množství.
Ten princíp si to vyberá. Ten princíp automaticky, no to je synchronizace, to je... Ale nějaká korekcia, nějaká emocí, prostě ta silná emocí a ta slabá emocí. Ne, ten princíp prostě on funguje tak, že přesně v té chvíli je použita taková, jaká pro tu situaci má použita být. Zase celé. Ne. Ne. Ale tak je to se vším. Nejenom s emocema. Tak je to se vším. A co je na tom strašné? Je ovládat tělo s emocí. Ne. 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 Vždyť ten princip je rovnováha a harmonie samotná. Ten princip je rovnováha a harmonie samotná. Situace bude vyžadovat mimořádně agresivní, až to přežít. Moment. Mimořádně agresivní emoci. Pak jenom ty myslíš v úrovni duality? Ne. Tak tam není potřeba použít takovou agresivní. Co se vůbec, co kde, že? To se jenom použije emoce, když je třeba potřeba zastavit. Třeba, výborně, ta situace. Nebo i v chaloupce, někdy vy sami víte, někdo tady je zrovna, tady někdo je. Když chtěli přesvědčit, když volali do chaloupky, jak jsou beznadějný případ, jak jsou nevylečitelní, jak jsou chudáčci, tak dostali kartáč. A po kartáči byli úplně jiní. Tak nějak vykartačovat. No vlastně, Janička. To. A někdy se zase použije pohlazení, to je kdy. Co situace vyžaduje? Víš, to je právě to, to budeš odpověď na tu agresivní emoci. Ta emoce totiž nemá náboj té emoce. To je velký rozdíl. Ta emoce vychází z toho klidu. Ona má náboj toho ticha a klidu. Proto na ty lidi ona působí. Ona tam nemůže mít tu agresi. Ona tam ani nemá. A třeba se zvýší hlas, ale oni sami říkají, že třeba potom řeknou, Marcelko, jako byl to kartáč, teda to byly silné slova, ale oni mě jakoby hladili, nechápali to. Ale to je to, že to vychází z toho ticha. Že oni tam vnímají to ticho, ten klid. Jo, vědomí v podstatě dá se nazvat, že je láska, ale ne takovou, jak si zase představujete. Protože nedá se říct, co je to láska. Když se zeptáte tady, tak to se vám nevysvětlí. To je nezdělitelné. Láska je, když v přírodě, když vlk uloví divočáka, to je láska. Je to láska. Velká. V téhle dimenzi jedno se dává tomu druhému, splývá s tím je potravu. To je láska. Svet prestala vnímať, ako keby sa mi začal skrácať. A vždycky som sa tak zlakla, že kde som, začala som tomu svetu venovať pozornosť, zase ma to vytiahlo zo mňa a keď som sa tam vrátila, zase sa mi začal strácať. No. To je to, co se vám, ale Vibora připomínka, teď se na to nikdo neptal, takže dobře, že si otevřela tuto otázku. To je to, co se vám vlastně říká. Pokud jste doma nebo někde v přírodě
a jen tak si sednete a necháte vlastně se vtahovat dovnitř, čili obracíte tu pozornost na sebe, tak tam to potom může dojít, že dojde to k bodu, kdy se vám úplně vytratí projevený svět. V té chvíli to vůbec nevadí, jste plně propojeni sami se sebou, čiže ono to vás nevadí, zase... Ne, ale pozor, během dne, kdy máte vykonávat činnost, proto je i těličko uspůsobené, tak je to ta rozdvojená pozornost, co se vám klade stále, že se vám říká, buďte si vědomi sebe a čas pozornosti nechte venku. To vám nevytrá. Čiže není to problém, když se mi to ztratí? Ne, není to problém, to se děje. V noci se ti taky vytrácí. Ne, ale to dělá je to také, že... Mezi bdělým stavem a tím není rozdíl. Ten pozorovatel se stáhne i v bdělém stavu do svého zdroje, jsi si vědoma sebe a projevený svět se vytrací. Ale to jenom opravdu, když meditaci, když není potřeba žádná činnost. Jinak takhle. Čiže není to zlé. Ani zlé, ani dobré. Je to pro vaši zkušenost. Mně se těž asi raz alebo dvakrát stalo, že jsem něco robil a z ničeho nic jsem zrazu cítil, že něco obrovské. Já jsem za toho zlákal, nechcem chrákal. Nevadí. Tak, berte to. Potom jsem na tým přemýšlel, že kdyby to pustím, že čo by se mohlo stát. Ne, bylo to tak, jak to mělo být pro tebe. Lebo možno některé lidé, kteří jsou v nemocnici a na psychiatrii, možno zažili něco podobné a kdo ví. Jo, jenomže když se toho chytne lidská mysl a začne panikařit, tak z toho potom už může být záležit. To jsou všechno energie. Není tam se čeho bát. Jenom o tom nepřemýšlejte, nevracejte se potom k tomu. Já jsem to naopak chcela, ale už to nestalo. Takže nemyslí ani taky strach, že teď spadne do duality. A to je co, že spadne někdo do duality? Vždy jsou duality, teoreticky já je. Kdyby tam byl ten strach, tak... tak... A já vrátím zpět. Ale pokud tam není nikdo a nic, tak kdo by ten strach měl? Ale na to nemůže být dána odpověď, protože to není. To neexistuje. Tak co, miláčkové? Začíná už to být veselé. Máte ještě nějaký dotaz? Aha. Na hlas, ať slyší. Čítal jsem knihu o smrti. A vlastně během toho čítania jsem se dohodl s kamošom, že půjdeme spolu do sály. Bola to zhruba nejaká 3/4 hodina, mňa ten deň tak zobral, vcucnul do seba, že ten kamoš ma čakal pred mojim bytom, moje auto tam bolo odstavené, ja som tam bol hodinu určite, a on to moje auto nevidel, a ja som od neho mal 8 zmeškaných, nemal som zmeškané hovory, a on mi ukázal, že mi 8-krát volal. Čiže úplne som bol mimo. Kde som bol? To vám ukazuje, že tento děj projeveného světu, vy ho vnímáte takhle, ale vy najednou se můžete přenést do jiné úrovně, kde je to jinak. To se stalo Marceli v té knížce s tím domem. Čiže já jsem byl úplně jiný. V té chvíli jsi byl v jiné úrovni. Ano, lebo mi tvrdil, že tam stále tam žádné auto nebylo, já jsem v jiné úrovni. Že jako pro kameru.
Ani auto tam nie je? Nie. Moje auto tam. To je ale normálne. Moje auto tam nebolo, potom... tam bolo. Ale ja som sa nikam nepohol. S tým sa vlastne budete niekdy potýkať, tie vieci sa niekdy dejou, aby sa lidská mysl zastavila, že to opravdu není tak, jak si lidská mysl myslí, že to funguje. Že to je. Dneška nehovorí, nemal žiadne. On by ukázal, že mi to sa nehovorí. Čiže aj tie prístroje, stroje, proste no, samozrejme, signál som mal, telefón a vypíš všetko. Si vemte, to už vám taky kdysi bylo vyprávěné, když mluvíte o přístroji, že máme známého, má obchod v Žilině, on se teda dověděl zase od našeho kamaráda, tak byl dvakrát asi v Kalovce, měl dceru a ta dcera chodila s jedním klukem. On byl motorkář, ten kluk. A ten tatínek od té dcery tak se tak zajímal o ezoteriku a tak trošičku se na některé věci ptal v Kalouce, ale spíš tínu teda v té ezoterice. A najednou jsme měli od něho telefonát a plakal, byl zoufalý a říkal, že vlastně ten partner od jeho dcery, že se už měli nějak brát, ale tak na tom nezáleží, že měl nehodu na motorce a že leží ve velmi vážném kritickém stavu v nemocnici. A prosil, jestli by se narychlo nenakreslilo pro něho tričko, protože on si přál to tričko ještě, jak se mu to nestalo. A tam proletělo, že už je to zbytečné, ale tomu nebylo řečené a bylo mu řečené, jo, tričko se nakreslí. Tričko se nakreslilo, bylo celkem zajímavé. Bylo to takové od bledě modré do takové zelené a samé bubliny, takové se opravdu nikdy, jenom prostě bubliny, malinké, velké a prostorové. Jo, jakoby nějaký vesmír, prostě prostorové bubliny. Když se tričko nakreslilo, tak jsme dali vědět, to bylo snad na druhý, na třetí den, že tričko je hotové. A to se očekávalo, že se to zřejmě tím směrem, když mohlo se to ubírat jiným směrem, ale že se to zřejmě tím směrem bude ubírat, tak zavolal, že pokud ještě tričko není nakreslené, ať už se nekreslí, že už to není. A tak mu bylo řečené, víš co, tričko je nakreslené, ale vůbec ho nemusíš brát, jako zůstane tady, to je tak v pohodě. On říkal, ne, když je nakreslené, chvilku se odmlčel, tak my mu to oblečeme. Tak dobře, tak jsme jeli s Romečkem do jeho krámku, mu zanesl tričko. A teď on se tak, protože ono bylo složené, tak dívá, obrací a říká, můžu se na to podívat? Byl takový chvějící, ubrečený. Říkám, no jasně. Teď on to rozbalil, teď tohle výrazu tváře bylo vidět, že je úplně totálně sparalizovaný. Pak ho tak položil vedle a říkal, tak to už vůbec nechápem. A teď se rozpovídal, vzal svůj mobil a říkal, víš, když vlastně on odešel, ta jeho duše, tak ta jeho partnerka, samozřejmě ta dcera, teda dcera od toho otce, tak to prostě snášela dost jako velice těžce a najednou ji vyzváněl mobil. Ne, nevyzváněl, pardon. MMSka nebo SMS? MMS. Jaký je rozdíl mezi MMS a... Obrazek. Tak přišla MMS. A teď to vypadalo, že tam vůbec nic není, že to prostě je jakoby prázdné, ale bylo tam, že tam něco je. Ale co ji udivilo, tak tam bylo normálně číslo toho kluka, že on teda poslal tu MMS. Který to už odeslat nemohl. Který už to nemohl, protože tam bylo, kdy to poslal, jako to poslání, a to on už byl mrtvý. Takže to oni nemohli pochopit, co to je. Jo, to bylo pro nich nevysvětlitelné. A tak oni říká, no, ale tam něco je, tam něco vidím, že tam je nějaký obrazec nebo něco. To zvětšil. Tak to zvětšil
A teď zjistili, že to je modrozelená barva a samé bubliny. No a to bylo přesně ten obraz vlastně na tom tričku. No, takže ty, jako teď, všecko je vědomí. Byť toto je vlastně záležitost jakoby lidské mysli, ale lidská mysl je taky to vědomí. Toto jsou výtvory lidské mysli. Člověk je výtvor světové mysli. Takže propojené. A nebo podobný příběh. To zase k nám chodí, stavuje se Hajný, úžasný človíček. Trošku se zajímá o ty věci. A má dceru, má zubařku. A jednou přišel a říká, ona studovala tehdy. Studovala někde na východě. V Košicích. A byla ubytována na kolejích, to byl nějaký starý klášter. Vy možná byste věděli. Je to nějaká ubytovna? Jak? Klášter odšelý. No, ano. Jo? Ano. No, tak tam se to někde prostě odehrálo. A ona tam byla ubytovaná, ta holka z Nové Bystrice. A on přišel a říká, Marcelko, za 3 měsíce jsou Vánoce, nenakreslíš, já nevím, co jí mám dát jako podstromeček, jako dárek, ona je teď v Košicích, nakreslí, nenakreslíš jí nějaké tričko. Tak si objedná, ale říkám, no jasně, no tak se nakreslí. No a když bude hotové, že dáme vědět. Bylo hotové, tak on přišel a teď říká, můžu se na něho podívat, už jak je to složené, to není vidět. Říkám, no jasně. Tak on to rozbalil, zase udívkem koukal, kroutil hlavou. No to mi dcera neuverí. No on si, ona si bude myslet, že jsem ti to ukázala, to nakreslíš. Já ti něco ukážem. Vzal mobil a říkal, věš, moja dcera, ještě s nějakou kamarádkou, oni jsou teda hodně silně věřící, věří teda v anděli a takhle, oni jsou katolíci. Vyšla, jo, a ještě večer předtím se nějak modlila a že prosila o zázrak, ta dcera, jo, že se jí víry moc nedostává, že to pořád je ta víra taková, že nemá hmatatelný důkaz, že to opravdu tak je, a tak prosila nějaký důkaz. A vyšla s kamarádkou v noci se projít, tak to nějak bylo, že? Jako z toho kláštera, z té ubytovny, a najednou na obloze obrovský anděl s takovými křídly. No na tom tričku byl přesně ten anděl, ale úplně do punktu. A ona to vyfotila, toho anděla. A ona ho tam měla, my jsme ho viděli. Ano, nebyl to anděl s přesnými obrysy, i to tričko nemělo přesné obrysy toho anděla, to bylo takové prostě, jo, nakreslené takové, přesně tak, jak ona to měla vyfocené na tom mobilu. No a teď ona to měla vlastně na tom tričku a on říkal, no jak já jí to teď vysvětlím, on právě, říkám, to prosím tě neřeš, to jenom, no on mi neuverí, že to bylo skoro nakreslené, až jsem ti to jako vlastně ukázal. No ty věci se dějou. A dějí se to proto, protože to vlastně ten Hajný potřeboval taky. No říkal, tak teda už verím, že je tu mezi nebem a zemou, dačo. Tým, jako to je zjavení, čo to je, keď se zjaví Kristus? Záleží. Víš co, většinou ty zjevení jsou z astrálu, protože ten anděl nad tím byl taky astrál. Ano? Takže je to mysl? Je to, vždycky je to mysl. Vždycky je to mysl. Ty malé děti... Dokonce zjevení Jana, to je naprosto čistý astrál. A ty malé děti potom tak jako vytvoria se? Samozřejmě. Co vy víte, co v jiné úrovni? Co provozují? Tak co, miláčku? Vrátíme se ještě se. Vidíme se ještě někdy. Mirku!
Jo, takhle. Ale vždyť vám byla daná odpověď. Tady, jestli jsi to slyšel. Ono to je všechno vteď. Vám se to jeví, že se tu vracíte, ale vy vteď očíváte spousty příběhů. Máte různá těla v těch příbězích. Běží vám to v podvědomí. Iluzorní pravda. Ano. A nebo třeba vám se hodně stává, že jste někde v cizí zemi, kde jste ještě nebyli, ty paměť, a vy víte, že to... Že... To se mi stalo v Egyptě. To se, no. Normálně jsem chodil po těch hrobkách, jako keby jsem tam žil. No však, to je ono. To se vám na chvíličku propojí, na chvilku, to je jenom záblesk, jako by fotka, jako by jenom z jinou úrovní. Tam je chodba na... To je ono. To je normálka. To je normálka. Tam odžíváš příběh v jiné úrovni. Ale vypadá to trošičku jinak. Jo, třeba. No, z toho úhlu pohledu, z jako zvědomí, z jednoty, z celku, ne. Z pohledu myslí, když běží čas, tak se to tak jeví, že si vzpomíná na minulé životy. Ale běží to v té. Můj kamarád se topil a on mi hovoril, že v průběhu sekundy se mu celý život premětl, že viděl svůj vlastní pohled. Aha. No. Na úroveň. Podvědomí. A niekedy vstane a skôr ako o čo ide. A stáva sa mi taká vec, že sa mi niečo, nejaký záblesk zasedá a ono sa to stane. A je to zvláštny pocit, lebo neviem, že tá realita zase a proste zvyknú, ale to sa mi snívalo, ako čo teraz? To ti ukazuje, že opravdu je všechno teď. I taková takzvaná budoucnost. Ano, to máš jenom proto ten záblesk, jako by té budoucnosti, která se až za chvilku stane, že ona už běží v teď, měla si záblesk do jiné úrovni. To je všechno. Nepočula jsem tu paní přesně, či je to tak přesně ta otázka, že já teraz mám, že stále sami, že vás pred dvoma rokmi sa mi niečo snívalo, hej? Že som niekde bola, v nejakej miestnosti alebo nejakú budovu som videla. A teraz, tohoto roku, to možno, že bolo pred dvoma, troma, neviem. A teraz sa mi stalo až dvakrát, že išla som po Košiciach, vošla som do jednej reštaurácie a presne som toto mala v sne. Alebo budovu, hej? Ale hovorím, preboha, však ja som tu bola. Ne, to je vteď, všechno vteď. Tobě se jeví, že to bylo před dvěma roky, před třemi roky. To je vteď, to je chlam té paměti. Tak jak ti to bylo vysvětlené s tím, že budeš bydlet na tom jednom místě, ale budeš mít dům ještě v Americe, budeš mít ve Španělsku někde apartmán v Přímoří, budeš mít tam někde garáž, zaparkované auto a všude si dáš kamery. A doma budeš mít přístroj. A on ti zaznamená, co se děje v Americe, co se děje tam, co se děje tam. Jsi tam fyzicky? No nejsi. A jak to, že to vidíš? A je to všechno vteď. Paměť je kamera. Jakoby byly všude v těch jiných úrovních kamery, to je jenom, aby to vaše lidská mysl pochopila. A ona vám zaznamenává tady a teď, stejně jak ve vašem podvědomí v těch jiných příbězích, tady a teď, co se děje třeba zrovna teď, tady, tak zase v jiné úrovni to vnímáte. No, tak, tak.
A protože mysl jede v čase, tak ona nemůže najednou vnímat všechny úrovně, které se dějou v té. Vždycky můžete jenom tu jednu. Ale to je v jinom vozidle, to nevím, je to to. Všechny vozidla jsou ve vás. I tady toto vozidlo je v tobě. Ty nejsi v tom těle, tělo je v tobě. Protože jsi vědomím. Všechno je ve vědomí. Všechny no samozřejmě. Ano. To nie som ja, čo vidím a to, čo sa deje. Ty jsi jenom ten, co si všechno uvědomuje, co se děje. Ten, který si to uvědomuje. Tělo je jenom vozidlo. Ty jsi řidič. Že všechny tři těhotenstva jsou naraz. Všechno je to. Který je mi šorčo? Zaraz poradím taky. Ale my se musí nějako skorigovat tu informaci a si povědět, že tak toto je, dajme tomu, nazvíme to západ, kamera číslo 0. To my nazýváme realita. A toto je kamera číslo 1, to je Španělska, toto je číslo 2. Nějaký režisér tam být musí, ne, který si povědět. Miláčkové. Paradox je, že ten princip toto nepotřebuje. Ne, ten princip toto nepotřebuje. Ten princip to nepotřebuje tady tohleto. To se děje, to je automatické, to je... Ale musíme něco chránit, aby se to znamená, že nějaký režisér tam musí být. Aby to nešlo nějak současný. Ne. Ale to je samotný princip. To je samotný princip, který takhle funguje. On je všude. On je všude. To je všude. To nic není, co by nemohlo být principem. A ty jsi součástí toho principu. Víš? To máš totiž tak tím, že vy jste se jakoby osamostatnili, zapomněli jste, kým jste, i když i to je iluze, ale z vašeho pohledu to tak vnímáte, tak bylo potřebí vlastně nějaké zákony nebo nějaké pravidla nebo něco, aby v té úrovni duality prostě nenastal zmatek. To je stejně jak na silnici. Ano, prostě jsou tady pravidla. Normálně, když je ten člověk samotným principem, tak tyhle ty pravidla odpadají a jsou jakoby v uvozovkách ty pravidla, ale nejsou to pravidla naučené, nejsou to pravidla přijaté. Oni automaticky vyvstávají z té přítomnosti, co ta přítomnost potřebuje, jaké pravidlo, ale není to pravidlo, že si řekneš nesmím, musím. Ne, to není, to je přirozenost, to je plynutí, to je... Jsou to jiné pravidla, než vy jste přijali, aby to tady vůbec mohlo fungovat v té nevědomosti. Je to jiné, ty pravidla vyvstávají přímo z té přítomnosti. A my to nazýváme, jak to dá doslov, že někde tě to pustí, někde nepustí, ale není to proto, že si něco odpíráš. To je přirozené, to je normální, to... Marcelka? Napadla ma ještě jedna príhoda na tuto tému. Spala sama, snívala sa mi sen. Bola som nejak vesterne, úplne inakšie som vyzerala, mala som hnedé vlasy. Mala som tam kamarátku, proste boli tam domy, budovy, ľudia, proste prebiehal tam dej. A vlastne
veľmi som sa páčila v tom sne sama sebe, vrem si, že aká som pekná, a to si ma tam naháňala, vrem, aká som šikovná, ako viem rýchlo utekať. A potom zrazu už bolo ráno a začala som sa prebúdzať v posteli. A teraz proste som sa pomaličky prebúdzala, ale stále som ešte fyzicky bola v tom sne. A teraz ja som z toho sna nechcela akože odísť, pretože mala som pocit, že tam je lepšie, ale už som aj v posteli sa začala prebúdzať. A zrazu som bola fyzicky v dvoch telách naraz. Ten plus, moment, ale v inom plus, áno, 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 ale plus som to ešte pozorovala. A vrajím si, ktorá som? Ja som nevedela vôbec sa zaradiť, že ktorá som naozaj. Ja som normálne musela až tak ako keby tlačiť, že teda, kde si sa obchať, lebo proste nevedela som, kde patrím. No, už sa mi to začalo pomaličky vytrácať a začala som vlastne sa v tej posteli, tak akože, no chvíľku mi trvalo, kým som sa s tým telom stotožnila, hej, že je to teda dobré. A potom som vlastne si dala otázku, čo je realita? Ani jedno, ani druhé. Keď by som si dala ruku oťať, že to bola realita, hej? Takže obojí je sen. Obojí je to. Tá séria tých snov. To samé. Marcela měla úplně to samé, ještě jak byla v procesu ve stejném, jak vlastně vy, v procesu rozpomínání se. Miromiček teď připomněl. A to vlastně bylo krásně v tom jednom období, teda v jedné noci, krásně ukázané v závislosti, jaké ještě Marcela měla. Na čem? Ano? Tak první, ale to byl to... To byly sny takové, jak ty říkáš, že oni přecházeli vždycky z jednoho do druhého a navazovali na sebe, byly plynulé. Tak ten jenom ve zkratce, ten první vlastně byl, že to bylo období, kdy jsme měli kozy a koníčka a Marcela byla velice urputná v tom, že musela dodržet přesné dojení, aby to bylo to nejlepší pro ty kozy, aby byla vysoká dojivost. Aby vlastně neměli zánět ve mene a takové prostě blablabla, prostě fakt úplně až přehnaně, přesně všechno chtěla dodržovat. No a to jako nevidíš normálně, že? Tak to vykonáváš a to nevidíš. A teď v tom snu bylo, jak se podojili ráno kozičky, v tom snu podojili se kozičky a najednou přišli kluci, synové a říkali, mami, my tě teď vezmeme na Javorový vrch, což je od Tirchove dost daleko, že? To je ty dvě hodinky a ještě než vylezeš se nahoru. A tam ti ukážeme jedenou takovou chajdičku. Mami, tam by se ti líbilo bydlet. Tam by si klidně mohla bydlet. Aby si byla blíž třeba nás nebo blíž tohle. Pojď se tam aspoň podívat. Úplně skutečný sen, reálný. A Marcela říká, dobře, jsou kozičky podojené, tak můžu s vámi jet. Kozičky se tu budou volně pásly, my se tam vždycky volně pásly a večer přišli na maštalce. To se Marcela o to celý den nestará. Jela s klukama, přišla na Javorovi, to nějakou dobu trvalo, než vyšla nahoru, to byl normálně reálný sen. No jo, ale najednou s hruzou zjistila, že je 17:30 večer, že sluníčko bude zapadat a nemá šanci se vrátit na koštury, vlastně za 3-4 hodiny, než se běhne dolů, než auto neměla tehdy, než vlastně autobusem, vlakem a tak dál. A teď polilo v tom snu neuvěřitelné horko, zoufalství, úplně se nohy podlomily, že kozy nebudou podojené. A nejen, že nebudou podojené v pravý čas, jak je vždycky dojela kolem 7, ale že nebudou ani večer podojené, až pozdě v noci, než vyjde pěšky nahoru na koštury, no to tam bude o půlnoci, po půlnoci. To bylo neuvěřitelně paralyzující v tom snu, co odžívala. Ona si odžila plně tu závislost všechno přesně dodržet. A najednou to vnitřní, jakoby, když si se to dalo do slov, to bylo zase hned věděno, ale teď se to dá do slov. Vidíš? Jo, a hned v zápětí na to, pardon, v tom největším stresu na tom Javorovém, na tom vrchu, najednou bylo střih, probuzení, ano, a v tom chvilkovém probuzení, než nastal další sen, další závislost v nějakém příběhu, tak bylo, vidíš, co tady trojčíš, vždyť je to jenom sen, vždyť je to úplně jedno, no tak je podojíš později, nic se nestane, co tady trojčíš. Pak byl další sen a pak už bylo i jiné tělo, tak jak ty, tam ještě bylo původní koštury, všechno. Pak byl jiný příběh v jiném těle, zase prostě nějaká závislost, zase byly to asi 4 sny, a na to konto při tom posledním snu
někdo klepal na chalup. Marcela se probudila, se běhla dolů, ale nevěděla, že se probudila do bdělého snu, prostě to bylo jakoby sen. To je to, co ty říkáš, tam to opravdu není poznat. No není, protože to bylo tak reálné. A ve dveřích stál Martinek. A teď Marcela na něho čučela a bylo tam to, co ty ten moment. Tak, a je to skutečné, nebo je to sen? Fakt nebylo vědět. Nebylo. Myslíte, že to je úplně stejný, jak ten sen. A on říká, Marcelko, čo tam mě tak pozeráš? Říká, Martinku, já nevím, jestli jsi skutečný, nebo je to ve snu. A Martinek, čo se stalo? A já říkám, nic, ale jsem zírala. A potom on mě vlastně obejmul a v té chvíli, jak obejmul, tak najednou přišlo zase, je to úplně jedno, všechno je sen, i toto je bdělý sen. A teď tam byla, jakoby vznikla v mysli Marceli otázka, no a jak mám teda teď fungovat? No normálně, jako v každém snu. Takže Marcela Michala už normálně fungovala a nevěděla, jestli je to sen, nebo je to, bylo to jedno. Ještě Martinek vravil, že ale to je skutečnost. Jo. No. Ano, Martinek mi říká, ale to je skutečnost, já na tebe šahám, tak. A bylo... Ale ve snu si můžem a to jistat. Ve snu tak. Tak to už Martinek taky říká. Víš čo, a například ještě tam si pamätám, že ma tam naháňal někdo, ma chcel zabít, já jsem před ním utěkala, hej, a potom, když jsem si to celé tak jakože promítala, že čo všechno se tam udělalo reálně, tak v podstatě jsem si uvědomila, že i já jsem si naprojektovala sama toho, čo ma chcel zabít, čo chcel ublížit, hej. A teraz, keď tí ľudia sa stiažujú, že ten je zlý, ten by chcel robiť zle, ani ty si si ho naprojektoval. No, kedy nie, tak tam nie je no, v tom tvojom živote. No samozrejme. Že jednoducho, on by tam proste sám od seba nemohol prísť, keby si si ho ty tam naprojektoval. Přitáhl. Že je tam veľká podobnosť. Přitáhl. No. Protože vy si vlastne přitahujete všechno, co se vám deje v téhleté úrovni, na základe vibrací. Každý človek podle obsahu mysli vydává vibrace, podle obsahu mysli. Reagují na to hodně, to můžete vnímat u zvířat. Ty jsou na to velice citlivé, to je samotné vědomí. Zvířata reagují na váš obsah mysli. To jste si určitě všimli. A to též je vlastně i s lidmi. Takže vy potkáte člověka, nebo se stýkáte s člověkem a k vám se bude chovat jinak a k jinému taky jinak. Jo, a k dalšímu zase jinak. Ale to není, že on mění kabát. Ne. Ne, on to jinak. A vy taky se chováte ke každému jinak, pokud je tam ještě obsah mysli. Pokud nejste spojeni sami ze sebou. Pokud se spojeni, tak se chováte ke všem stejně. A je to stejná vibrace. Takže vy aktivujete v tom druhém. Pak když je tam máte strach třeba, že vás partner opustí, tak v něm vlastně aktivujete, že on jinak jednat ani nemůže. Vy tu část v něm aktivujete. Ten strach, že vás partner opustí, tak tím si to projektujete, protože vy to v něm aktivujete. Je vysvětlení toho, proč to lidé tak reagují. Člověk se pýta, proč? Ano. Proto. Ano. Lebo tak toto funguje. Ale to je jenom v té úrovni, kterou jsme nazvali nevědomí. Ano. Tak co, Miláčku? Já ještě takovou technickou připomínku. Já jsem člověk pro duální svět by mal asi nový účastní preukaz. Víš, co je paradox? Ty nejsi daleko od pravdy, ale není tomu tak. Ale normálně Marceli se to stalo, ale ale to nebylo na základě tady jako toho, to ne. Prostě, že se z toho dotklo, tak to zrovna teď tak vyjde. Protože v tom období, to bylo přesně v tom období, miláčku, kdy Marcela jela no, si zrušit živnost na kreslení obrázku a tak dál a tak dál. A tehdy se chtěla přihlásit už do Těrchové, teda na Slovensko, protože už tam bydlela, chtěla tam mít teda trvalý pobyt.
A v Čechách jí řekli, že musí odevzdat občanský průkaz. Ne, to řekli na Slovensku, že musí v Čechách odevzdat občanský průkaz, jinak nedostane trvalý pobyt na Slovensku. Tehdy. To bylo asi 2 roky před Schengenem. Ano. Odevzdala občanský průkaz a byla a do teďka bez občanského průkazu. To už je možná 7-8 roků. Takže nejsi daleko, ale ne, není tomu tak. To jenom, že to tak prostě zhodou toho, tak jako taková legrace. Ale ne, to ne. No je tak málo, že nerobí nám problém. Marcela má pás. Ale občanku ne. Teď je nový. Už propadl, tak jsme si udělali nový. Ono to je tak, že u toho pomyslného osvícení neboli u toho stavu toho vysvobození, nebo jak vy to nazýváte, tak tam se nic jako tak nemění, akorát to, že tam opravdu odpadá to, že by se tam něco někoho dotýkalo. Tam prostě to, všechno je v rovnováze, harmonii, i ta úroveň duality je v rovnováze z pohledu celku. Jak to tam funguje, to je důmyslné. Je to to, co tu někdo řekl, snad ty jsi to byl, že to ještě vůbec drží pohromadě. Ale to je díky zase tomu principu, který i tam v té úrovni to je princip. Takže i tam to drží pohromadě. Že by měl být zdravotníka. No, aby třeba zdravotníka, že na to ti nemůže být dána odpověď, protože v podstatě Marcela kromě, když byla u porodu, když vlastně kluci přicházeli na svět, tak to bylo naposledy, co byla u doktora a u zubaře. U zubaře, to ano, tam je ta roční prohlídka, tak tam si to Marcela odbude, tu roční prohlídku. A když vypadne stará blomba, tak se to opraví. Ale jako, takže to nemůže říct, nikde nemá kartu, tak. Kromě teda zubaře. Takže nemá nikde opravdu kartu, no. Ale není to o tom, klidně ta karta může být, ale tak stejně by byla prázdná, takže proč by tam byla, že? Zbytečně by zabírala místo. Ano? Že keď budeme zrovna v světě, že ti zastretí než mojho matko a či bude vědět, či je tvoje matka. A co to je druhý svět? Co je to druhý svět? On se bojí toho, že když zemlí, že už ma nikdy nestratí. No dobře, a co je to smrt? Co je to? No vidíš, bojíš se něčeho, co neexistuje. To už je jiné. To už je jiné. To je to, že ty maminku vnímáš jako to tělo fyzické, víš? Prečo sa mi to tak stalo? Niečo sa tam propojilo.
Vždycky, když to s vámi zarezonuje, to je to zarezonování, jo? Někdy to cítíte jako mražení, někdy projedete, nebo někdy víte, že to je to, jo? Prostě je to vždycky, prostě projede něco vámi, je jedno, jaký to má projev, ta rezonance, tak tam něco, přišlo nějaké pochopení, ale ne pro hlavu, pro buňky. A to je to, co je stěžejní, významové vlastně. Protože když přijde pochopení na buněčné úrovni, tak je to mnohem hlubší než, a trvalé než pro hlavu. Protože hlava si z toho zase udělá to své pochopení. Něco se mění v těle. Tam dojde, to dochází vlastně k nějakému docvaknutí. V tom významu, to je ten význam. A to může být vlastně důvod pochopení v nějaké jiné úrovni? Může, nebo tady, nebo ve více úrovni. No, těch možností je mnoho. A vy to potom poznáte, že tam většinou potom po nějaké době přichází změna. Takového toho vnitřního pochopení. Tak nic, miláčkové, že vaše hlavička si unavená, že jo? Vy jste si vybrali ty otázky. Tak jo, miláčkové, už se mě za chvíličku začne pípat večerka. Takže moc vám přejeme klidnou a tichou noc. Ty mi se hovorí, když máš prázdnou hlavu. Já se myslím tak, že můžu si nějakou myšlet. Ne, tak jak ty. Ne, na spadu ne. A zítra, miláčkové, o 9:30 se sejdeme. Teorie už bylo až nad hlavu, tak zítra bude zase praxe. Takže bude meditace a židlička. Souhlasíte? Dobrou noc! Sami se sebou. Když to nepůjde, tak to nehroťte.
tak si buďte vědomi nádechu, výdechu, ono se to samo sklidní. Se teď zabývat sama sebou a ne tou přírodou z okna. Nechaj být tu přírodu. Thank you.